Minecraft svět, ale je tady takový jeden smrtící blok, na kterém se spawneme a musíme ho zničit. Nebo nás tento blok rozpůlí krásně vejpůl a my s tímto absolutně nic neuděláme. Podaří se nám ho porazit nebo ne? To víte v dnešním videu a my jdeme na to. Kromě tohoto jediného bloku Minecraftu je zde taková Molten Spectrite Lava, což není samozřejmě blok Minecraftu. A pomáhá nám to, abychom rychleji urychlili naši smrt, když se rozpůlíme vejpůl, abychom museli tak dlouho čekat, než naše ostatky spadnou do voidu. A jdeme tedy na to. Wow, dámy a pánové, už nás rozkrájel a skočili jsme v Molten Spectrite Lavě. Dívejte se na to, dámy a pánové. My tady totiž dneska máme tady tenhle speciální in-air Stone Placer. A k tomu 16 lucky bloků, které nám pomůžou zničit tenhle smrtící blok. Ano, je to tak, že my si tady vlastně můžeme v Minecraftu položit spousty bloků, které chceme, a zamezit tak dalším našim smrtím, abychom tady zbytečně Minecraftu více neumírali. Samozřejmě tady ta cirkulárka na tomto mrtvém bloku naštěstí dnes nefunguje a nekrájí nás vejpůl, ale by tak fungovalo, tak se tady pokaždé rozpůlíme na dvě části, ale tak přesto by to skončilo v této lávě a rozpálilo se. Dobrá, tady máme teda nějaké kostky, nějaké teda ty lucky bloky, no a snad za pomocí těchto bloků ho nějakým způsobem zničíme. Jo, ne, už zase tady toto všechno. Dívejte se na to. My jsme skoro spadli do tady toho voidu, ale nějakým způsobem jsme se zachránili, no tak to je naprostá parádička, dámy a pánové. Teď, když tady tohoto bobíka budeme muset se ho nějakým způsobem zbavit, to je naprosto skvělé, že my vlastně tady v Minecraftu nemůžeme až tak úplně umřít. Ty jsi zblbej zombík jenom, spadneš, pojď. Můžeš se k něj rozkrajit na ty cirkulárce, není absolutně žádný problém, tak. Aha, co pak bobíku, něco se ti nezdá? Jo, že třeba spadneš do voidu? Haha. Ha, on je fakt blbý, on tam fakt spadl sám. Já tady dám ještě nějaké bloky, aby tady úplně nešel. A zhodíme ho do voidu, žebrák. Ale má nás metrny, takže nás to odrazí trošku. Tak, aha. Ty jsi žebrák, spadneš do voidu? Hele, ten se mi nějak nespadne do voidu, ale to se nás tady jakože otravuje. A teď se na to podařilo. A už letí potvorák jeden. Víte jak, ono ty trny ne vždycky fungují, což je naprosto parádní, že teď to nefungovalo. Máme tu nějakou lávu, vodu, proti tomu jsou myslím ty bloky dosti odolné. Mám tady Steve hlavu, dobře, to nevím jak nám může pomoci. A nějaký další lucky blok, ten by nám mohl třeba... Nemuselo by nám to padat do voidu, ale to vůbec nevadí. Luk. A ještě by to chtělo šípy samozřejmě ty. Možná získáme, možná taky ne. Kaťata takovéhle speciální, už jsme úplně hrdinové. Akorát by to chtělo ještě nějaké věci. Jenže, haha, počkat, já jsem pod sebe krásně tady tohle. Teď dáme takhle vodu. Počkejte, musím tu dát vodu. Aha, takhle to uděláme. Tak, zhodíme tady ty pavučiny pitomé nějakým způsobem. Nebo takhle dáme držet tady ty lucky bloky a vyřešeno. Se nás to snažilo tady prostě zničit tady, ale... To snad není možný. Ale je to možný. Málem jsem spadl do voidu a za náma je teda solidní láva, tyjo, tak to půjdeme radši trošku tady má, aby nás to úplně nespáchlo. Tak jdeme krásně nahoru, už se nám tady staví taková cobblestoneová věž a tento svět už není jenom pouze jeden smrtící blok, ale tady toho opravdu spousty, dívejte se jakou krásnou cobblestoneovou věž jsme tady úplně z toho postavili, ne? Měli bychom se za pomocí těchto 4 lucky bloků ještě postarat o tady tenhle smrtící blok, který musíme prostě porazit a zničit, abychom vlastně vyhráli tuto mapu. Já to tady schválně takhle vystavím, tak, takhle bych to nějak viděl. Tyjo, to musí být solidně ostré teda, když by to bylo zaplé a tady schválně poblíž toho zkusíme za pomocí těch lucky bloků něco s tím vymamlasit, tak, ale nějaká čestka, nic extra, tyjo. A, vězení, ne. Voda. Tak, zachráníme se, tak. Jsem úplně neudělal chytře, ale nakonec jsme to nějakým způsobem také zvládli, takže paráda. A my už tady bohužel nemáme ani ty lucky bloky, ale to vůbec tady nevadí. Zkusíme to teda to vodou, za to tím nespláchneme. Že bychom tu cirkulárku nějakým způsobem odrovnali takhle. A vypadá to, že bohužel tady takto to nepůjde. Ne. No, můžeme zkusit ještě lávu, třeba lávou to zničíme. Dívejte se na to, ta láva tomu absolutně nic nedělá. Tak to není moc dobré teda. Tady máme nějaký Hero's Potion. Ten může být zajímavý. Teoreticky za pomocí něho, že bychom prostě nějakým způsobem rozkovali ten blok a úplně ho zničili. Tak jo, budeme z nás hrdinové úplní. Pojďme, pořád to zničíme sekyrku. A jo, ničíme to. Tak to je naprostá paráda, dámy a pánové. My jsme za pomocí toho Heroes Potionu a prostě ty sekry to totálně vykraftili a zničili. Tak vidíte, nakonec se to dalo nějakým způsobem porazit. A ten sled už není teda jenom o tom dead bloku, který nás chtěl pořád zabíjet. My už tady můžeme zahrát doma takovýhle úplně skyblock. takže si můžeme takhle klidně udělat nějaké, já nevím, nejrůznější prostě, jak to říct, ostrůvky a normálně tento svět hrát dále jako Skyblock, prostě zkrátka postavit si celý svět. Nemáme akorát teda moc té hlíny a dalších věcí, nicméně můžeme chodit do Netheru, tam můžeme najít nějaké věci a celkově tady toho může být opět mnohem více, jo. Lávu tady máme nějakou, sazenici nic extra. A tak postupem časem tady z toho něco uděláme. Takže jo, dámy a pánové, my jsme dneska splnili misi na této zajímavé a zvláštní mapě, takže se nám to podařilo. Porazili jsme mapu, což byla naprosto parádní, takže pokud se vám dnešní videjko líbilo, tak rozhodně zapněte na like, bude či sdílení. A u dalších videí zatím tedy ahoj!